Firma Ranger předala několik dalších návrhů firmě Ontario k výrobě. Tohle je takový outdoorový karambit. To trošku neobvyklý, ale rozhodně dobrý nápad. Něco podobného si myslím, že na trhu chybělo. Takhle robustní karambit z uhlíkovky. Pěkně se to drží. A je to pořádný kus nože. Takže určitě ano, dobrý nápad. To kydexový pouzdro vypadá trošku neuměle, ale ono ten kydex asi líp opracovat nejde. Takže budíš odpuštěno. A to je moje obvyklá verze na kydex, toho si nevšimejte.